Tak další variantou jsou šikmé legsedy, při kterých posilujeme boky a šikmé břišní svalstvo. Dáme si pravou nohu takhle kotníkem na koleno, lehneme si lokty zase od sebe a pravý loket bude pořád vlastně se dotýkat země a děláme legsedy, ale takhle šikmo, skoro jako kdybychom se chtěli dotknout loktem toho kolene. Vždycky dávat pozor, je to protilehlá noha a ruka, takže teďka já zvedám levý loket k pravému koleni. Tak potom nezapomenout vyměnit strany a posilovat na obě dvě strany.